uzavřené provozovny, kde se hradí 100%, 100% mest, včetně odvodu. Současně se rozjíždí režim odkladů různých typů záloh, což je produkt z dílny ministerstva financí. Jedná se o zálohy na dani z příjmu splatné od 15.10. až do 15.12. a to jak pro fyzické osoby, tak právnické osoby. Současně se promíjí zálohy na silniční daň a současně se nebudou aplikovat jakékoliv úroky z daně z přidané hodnoty, a to pro všechny typy podnikatelů. Takže všechny slíbené programy, tak jak jsme je představili, je možné v zásadě čerpat, anebo v následujících dnech se budou už přímo proplácet. Za mě to vše, děkuji. Děkuji. Dotazy prosím, Česká televize. Klára Bazalová, Česká televize. Mě by zajímalo, co se týká toho zákazu vycházení a těch výjimek, budou to muset lidé nějak dokládat ve smyslu toho, že budou muset mít u sebe nějaký dokument, že jdou například do zaměstnání.